To máš sérii jako že prdele. No ale to můžeme žádnou, letce půjde, to na to všechno, že 15, No. To dneska jsem se viděl video. Já se jenom vypočkám na to uchem. Já teda teďka jezdím vlastně jakoby už několikátý takovou pohodičku prostě dětlovi. Včera už jsem teda nemohl vidět, tak jsem říkal, že já mám že platit 50 kg prostě. No 10krát docela v pohodě. No. Jsem říkal, ty krávo jsem pak že 20, 30, 40, 50, prostě jenom ne. Prostě po 10 dní jsem říkal, že je to konečně to zkusit. Takže se ty nohy v toho kroučí, ty vole, věci, No, to je, jestli si tam ten víc, co dá třeba 20 kg, tak s tím udělají knížu. protože se ty nohy prostě